Martine, jak zní hodnocení tohoto zápasu, jak se vám dneska hrálo? Tak hodnocení, já bych to vzal z druhé stránky, prohráli jsme zápas, což mě mrzí, ale já si myslím, že jsme jim byli minimálně vyrovnaným soupeřem měli lepší, protože jsme je přehrávali, dali nám gól z přesilovky vlastně, ale jinak si myslím, že po herní stránce jsme byli lepší jak Vítkovice. Je to derby, je to prestižní zápas, takže můžete slíbit divákům, že v ostrých zápasech v extralize už tohoto soupeře porazíte? Tak nejenom Vítkovice, když je to derby, ale my samozřejmě chceme začít vítězně tu extraligu a táhnout to co nejdál, takže jestli to bude derby nebo jakýkoliv jiný zápas s extraligovým týmem, tak budeme chtít vyhrávat. Jsi byl střelcem jednoho z gólů, byla to pěkná trefa po spolupráci s Jirkou Polanským, jak to vypadalo tvou optikou? Tak já si myslím, že celkově ta lajna jsme hráli dobře s tím Kubou Petružákem, protože jsme si vyhověli, ty nahrávky tam byly, takže já si myslím, že jako lajna jsme hráli dobře, ale jako tým zase úplně ne, když jsme prohráli. Takže už teď můžeme říct, že spolupráce s Jirkou Polanským po nějakém zase půl roce by mohla fungovat a s váma Kuba Petružálek, v čem si myslíš, že by mohly být vaše přednosti? Vyhovíte si? Tak nevím, jak to bude poskladané ještě, přece jenom jsou to přípravné zápasy, které to míchá. Dneska to byl jeden ze zápasů, co říkám, co byl super i s tím Kubou, takže uvidíme, třeba to vyjde, ale tak s Jirkou hrál asi pátým rokem, takže si myslím, že tam není co třeba dodávat. Martin, teď budete mít pár dnů možná volna nebo trošku trénovat a za týden Rona Cup v Trenčíně, tři zápasy během tří dnů, jak se těší na tenhle zápřah? Tak mi to osobně nevadí, já třeba fakt říkám, já třeba teďka hrajeme ty přípravné zápasy na ty tři liny, já opravdu mám rád, když vařím, protože já pokud tam chodím, dejme tomu co druhé střídání, tak se mi opravdu líbí hraje, než kdybych tam 6 minut seděl na střídačce a potom tam naskakoval a znovu ten motor rozjížděl, takže já se opravdu na to těším a doufáme, že dovezeme nějakou medaili. Dnes derby, bylo tady hodně diváků, co si říkal na tu atmosféru, oba tábory se docela snažili, bylo to pěkné takhle v létě slyšet povzbuzování diváků, jo? Že? Tak samozřejmě, protože máme jenom přece léto, já nevím, doufám, že už tam je aspoň jenom 30 stupňů, protože odpoledne to bylo šílené, ale si myslím, že hodně lidí tráví, je pátek, že jo, přece jenom, tak hodně lidí odjelo, tráví určitě dovolené a u vody, ale jsem rád, že i těch pár lidí, co tady přišlo, tak nás povzbudili.